Dobrý večer, vážení diváci, dobrý večer, vážení posluchači, dobrý večer vy, kteří jste se začali dívat na sérii koncertů Scéna 2020. Když přicházely loňské Vánoce, tak jsme nikdo z nás netušil, co se bude dít právě na kulturních pódiích a scénách, tak jako třeba tady v Domě kultury Mladé Boleslavy. I ten dnešní charitativní koncert, který bude věnován na podporu nadačního fondu Šance pro děti, patří do té kategorie, kdy se v čase předvánoční budeme zastavovat, přemýšlet a zamýšlet, protože tím tématem bude samozřejmě česká mše vánoční. Téma Jan Jakub Ryba a česká mše vánoční, to je záležitost, jak říkají hudebníci, materiál, který se uchopí pokaždé jinak. Možná nám to i řekne vedoucí tria, moravského tria, které si také představíme, pan Jiří Jahoda. Dobrý večer. Dobrý večer. Když jsme u toho Jana Jakuba Ryby, vy jste trio, jste renomované trio, jak jste uchopili tu aranž? Protože, jak víme, někdo to vezme velkým komorním orchestrem, někdo to vezme pouze varhany a velký pěvecký sbor nebo i dětský pěvecký sbor. Jak jste uchopili tento hudební materiál vy? Tak ta krásná Rybova mše pochopitelně není vůbec původem pro klavírní trio, tedy pro klavír, housle a violončelo. Je pro čtyři solisty, sbor, orchestr, varhany. No a my máme to štěstí, že ve svém středu máme také hudebního aranžéra, takže jsme to udělali tou, dneska by se řeklo, nejekonomičtější variantou. A klavír hraje varhany, housle s violončelem hrají smyčcový orchestr a ty dechové nástroje doplňují já jako houslista ve volných chvilkách. No, teď jsem si to jako přepočítal, že stále jste trio. Ano, stále jsme tři. Kdo je další s vámi v tomto tělese? Moravské klavírní trio tvoří již 22 roků stále obsazení a mojí úžasnou klavírní kolegyní je docentka Janáčkovy akademie muzických umění v Brně Jana Ryšánková a violončelistou, který zastává tento post, je Miroslav Zicha, který taktéž vyučuje na téže fakultě školy. A všichni tedy žijete a tvoříte v Brně? Jsme rodilí Brňané, bydlíme nedaleko od sebe. Samozřejmě jste hráli spousta koncertů a hrajete i v zahraničí. No, letos asi ne, že jo? Letos jsme přestali. Pojďme zpátky ještě k té Rybovce, která za chvíli bude prezentována. Spolu s vámi přijeli i operní pěvci a solisté z moravských, ať už z Olomouce nebo z Brna, prostě jsou to moravští pěvci. Takže budete mít jak sopranistku, tak budete mít altistku, budete mít tedy tenoristu a ještě basbaritonistu. Přesně tak. To jste poscháněli celý sbor na Moravě. To jsme poscháněli a bylo to komplikované, protože jsme museli počítat v této době i s tím pozitivním a negativním přístupem, takže personální obsazení se nám neustále měnilo, ale mohu všechny ujistit, že dnes tedy jsme všichni pozitivně naladěni, i když negativní. Ano, s těmito slovíčky to je do nového slovníku přidáno. Takže my se pozitivně budeme teď snažit vstřebat tu nádhernou vánoční mši, kterou teď právě uslyšíme. Pozval nás pan Jiří Jahoda, moravské klavírní trio. Mějte se krásně a užijte si tu Rybovku s moravským klavírním triem, tak jak jste ji, myslím, ještě v životě neslyšeli, ale možná k tomu někdy přidáme sbor v Mladé Boleslavi a ještě uslyšíme. Tak děkujeme. Mějte se krásně. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. My vás vítáme letos s moravským klavírním triem a s našimi operními solisty na poněkud netradiční Rybově mši. Ale věřím, že my tady si ji skvěle užijeme a vy doma si určitě nalejte sklenku něčeho dobrého. Představte si, že jste zde spolu s námi v koncertním sále a zpívejte a jásejte, protože tak se to o Vánocích a v adventu určitě má dělat. Za všechny vám přeji krásný zážitek a těšíme se na vás nejpozději z koncerty v roce 2021. Mějte se moc krásně. Thank you.
mistře, staň bystře, vzhlédni na jasnost, nebes na švarnost, krásu uhlídáš v tento noční čas. Hvězdy jsou dnes krásnější, obloha je jasnější, měsíc krásně plápolá, světlý je sad obora, denice již vychází, z háju volá zvěř, s vrlíkáním přelíbím, ptáčku zvučí keř, rozléhá se les. Slyším za horou tam zvuk, voldánkový jemný hluk. Ejhle, slyšíš, mistře, slyšíš, dudlování, líbe hraní, jak to zvučí, krásně hučí, honem staň, mistře, pokoje. Proč není lékař, řekni, co tak je. Celý den se v práci byl, v potu tváře robotil, a tu, když mám odpočinout, ty mě nedáš spát. Řekni, řekni, co pak přece má to znamená. Pojďme tam se podívat, ne.
jim za hlas, jenž to volá na nás. Ale všecko všudy jasno, vše se krásně cvítí, neobyčejným způsobem obloha se svítí. To musí něco znamenat, musím hned stádo domů hnát. Vzbudím slouchasu, aby tu krásu pozorovala a pak se mnou šla k Betlému, jak jsem slyšel z oblohy, když hlas vyšel.
nelenujte jen stávat, spatříte jasnost, která ve tvém osvěcuje, celé nebe okrášluje. Staňte z rychlosti, pojďte k Betlému, nevíňátkovi dnes rozenému. Mesiáš dnes přišel k nám. Kdo pak se narodil, pověst nám. Mesiáš dnes přišel k nám. Mesiáš dnes přišel k nám. Kde pak je? Betlémě. Kdo pak je? Pán země. Vstaňme, běžte se mnou tam, kde se zjevil nám. Světa všeho Mesiáš, vykupitel náš. Jste všichni připraveni. Jsme. Cestu přistrojení. Jdeme stáda spravití, potom půjdem k Betlému, si vítání poběhne Ježíšovi milému. Jeden zvolá všechno chaso a jí vyřídí, aby vzala housle pasu, to jí nařídí. Ty pak verdo běž, hned zahaj, spodíš celý záleský kraj. A ty, Joško, jdi za horu, Janku, zvolej lidi v boru. Pozvi všecky dobré hudce, zpěváky a hodné trubce, a tak půjdem k Betlému, zvučnou muzikou, místu právě šťastnému, schutí velikou, schutí velikou. Všudy zvoláme, na cestu se vydáme, všecko všudy zvoláme, na cestu se vydáme. Osmíchejme k Betlému, místu svatému, dítěti nebeskému, Pánu věčnému. Budem se mu klaněti, zpěvy slavně chváliti, nejradostně vítati Pána věčného, Syna Božího. Upravte, budem Boha prostě chválit, ale upřímně. Budem dítě božské slavit, zpěvy úplně. Jenom všichni za mnou pojďte, píšťaly a trouby strojte. Co pak sebou máme do Betléma vzít? Co pak přece všecko máme sebou mít? Co pak máme, Joško, sebou vzíti, Uhubo, Panem náš Pán, Erdo, máme hráti jenom naše hry. V pravé pobožnosti svaté nábožnosti Zor!
vzkrás Ježíše zrození. Pojďte, pojďte k Betlému, místu přeblaženému. Chválospěvy začněme, jak jen Betlému zříme. Kdo má dary bolesné, ty nám Tomek povese. Mesiáše spatříme, božské dítě uzříme, budem vnímat Ježíška dobrého, laskavého, milostného. Aleluja, Bohu, dějme nebes, noci chválu zem, radujme se srdečně, ujezdíček společně. Oh, yeah.
bratři, zahrajeme, potom zase zaspíváme pěstí toho děťatka. Útleho nevíňatka. Naštímujte od bíjasné, ať nám to jde všecko krásně, jenom žádně do toho. Zdajme, co je slušného. Rozpěvujte neskončeně čest Bohu, který vše
zvěstovalo, to se nyní vykonalo, nebleží v jesličkách již zrozen Pán Ježíš. To se jemu obětuje pravou lásku přislíbí. Oh,
spokojený. S radostí, s plesaním, s veselostí, srdcem spokojený. Od Betléma kráčíme, radost velkou slavíme. Radujme se, veselme se, že jsme viděli Ježíše, který se dnes narodil, celý svět vysvobodil. Tobě Bože, nebe moře, lesy, hory, všemi tvory, otcem klaní, že stvoření, že nám nastalo spasení, skrze Ježíše Krista, zaklecej duše čistá. Budem tebe věči paliti, tebe Pána přijme lemiti, budem palit svého Otce, služivného svého srdce písněmi, modlí. No a to byl poslední koncert cyklus Scéna 2020. Končí tedy v Domě kultury Mladé Boleslavy. Poděkování patří všem, kteří přispěli, protože všechny ty koncerty byly charitativní. Dnes jsme tedy přispívali na nadační fond Šance pro děti. Poděkování patří statutárnímu městu Mladá Boleslav, kultuře města Mladá Boleslav, dále společnosti Dragon Internet, Blacket, Donio, MOL TV a televize První Boleslavská. Dámy a pánové, doufejme, že příští scéna bude vypadat úplně jinak. Kdy ta scéna opravdu se na scéně bude odehrávat něco a dole budou sedět diváci, kteří budou naživo v Domě kultury nebo v jiných sálech, ať už to jsou divadla nebo koncertní síně. Přeji vám požehnané Vánoce, no a ještě lepší vstup do nového roku 2021.